Zkrátky mysli, co je to Choice Overload Bias. Choice Overload Bias, neboli paralýza z přebytku možností, popisuje situaci, kdy se člověk cítí ochromen při výběru z příliš mnoha možností. Předpokládá se, že více možností je lepší, ale výzkum ukazuje, že to může ztížit rozhodovací proces. Zkrátky mysli, Choice Overload Bias, příklad. Zvažování mezi desítkami značek kávy ve velkém supermarketu může vést k nerozhodnutí a ve výsledku k výběru žádné z nich, nebo k nákupu obvyklé značky bez zkoušení nových možností. Krátky mysli, Choice Overload Bias, jak vzniká. Toto zkreslení pramení z omezení kognitivních zdrojů, které máme k dispozici pro rozhodování. Příliš mnoho možností vyžaduje více mentální energie, což může vést k rozhodovací únavě a snížení spokojenosti s výběrem. Zkrátky mysli, Choice Overload Bias, na co si dát pozor. Je důležité si být vědom tohoto zkreslení při rozhodování, zvláště když se setkáváme s mnoha možnostmi. Měli bychom se snažit omezit naše možnosti na spravovatelný počet a vyhnout se přemýšlení o co kdyby. Zkrátky mysli, Choice Overload Bias, jak ji můžeme využít. Pochopením tohoto zkreslení se můžeme lépe navigovat v rozhodovacích procesech. Například tím, že se staneme spokojení s dostatečně dobrým rozhodnutím, místo toho, abychom hledali to nejlepší možné, což ve výsledku může snížit stres rozhodování a hlavně zvýšit naši spokojenost se zvoleným výběrem.